Víš, jak to bolí. Dej mi pusinku. Dej mi jen pusinku, jdi mi mála. Pusinku a mála. Pusinku. Hezkou, ale hezkou. Dej mi pusinku. Dej mi pusinku. Dáš? Dáš na mě pusinku. Řekni máma pusinku. Dáš? Ty jsi potvora. Škodit, víš? Škodit, to by ti šlo. Škodit. Dělej si mlíčko.